Dobrý den, je mi ctí představit vám klub Poldovka. Máme zde unikátní designový klub špičkové úrovně. Klub je multižánrového charakteru. Teď něco o naší historii. Přízemní hospodu založil Američan s českou manželkou už roku 1911. Přežila německou okupaci a ku podivu také únorové události v roce 1948. Znárodnění se jí vyhnulo až do roku 1957. Proč? Druhý komunistický prezident Antonín Zápotocký totiž tuto hospodu miloval a majitelce slíbil, že dokud on bude prezidentem, zůstane její. A slib splnil. Díky tomu si dnes můžeme vychutnat výborné tankové pivo u nás v restauraci. V současné době zde pořádáme živé koncerty, diskotéky, soukromé akce. Těšíme se na vaši návštěvu.